Krásné dobré ráno všem, já jsem zrovna otevřela okno, to asi není úplně nejvhodnější chvíle na to začít natáčet vlog, ale já vás vítám u tohoto vlogu. Já popravdě nevím, jestli jsem to naplácla s těma předchozíma záběrama nebo ne, tak mě když tak ignorujte. Každopádně dneska je čtvrtek. Chtěla jsem říct datum, ale nevím, 16? Nebo to bylo včera, 17? Nevím. Chápejte, že tady trávím nejenom prostě pokoj. Moje vlasy jsou hrozný, jsem stále v pyžamu, přestože je 10:30, tak jsem strávila teď dost času prostě jenom sledováním Instagramu. Nejsem na to pyšná. Takže dneska je čtvrtek a už mi začalo asi chybět natáčení storyček a vlogů a tak. Pár dní zpátky jsem měla takovou krizi celkem. Říkala jsem si, že prostě nemá smysl natáčet na YouTube, jakože proč to dělám, co si chci sama sobě dokázat, že možná prostě jenom prahnu po nějaký pozornosti. V zápětí jsem tady těch pár dní jsem měla, když jsem nechtěla, aby na mě kdokoliv mluvil, aby si se mnou kdokoliv prostě pořádně psal, nebo jako jo, ale vždycky jsem si říkala, tak mám blbou náladu, tak napíšu kamarádkám a potom ne, já jim nechci jakoby napsat. Znáte takový to prostě, když máte blbou náladu a chcete se v ní tak jako utápit tak trošku. Tak to jsem přesně měla. Já se jdu tady, nevím ani co dřív, já jsem úplně jak nahypovaná, ale nevím, z čeho mám tu energii. Možná z toho, že jsem teď ležela 2 hodiny v posteli a koukala na Instagram, ale please don't judge me, protože já prostě nevím, jako co vám na to mám říct, no. Takže prostě začínám svoji klasickou ranní rutinu a říkala jsem si, že dneska bych mohla natočit video o vánoční náladě, kterou absolutně nechytám, takže se jí pokusím chytit spolu s váma. První vyjde to video právě o té vánoční náladě. Chtěla bych ho nejlépe vydat ještě dneska, maximálně zítra. A potom do vlogu si budeme chystat nějaký miňamky, takže se můžete těšit. Budeme asi balit dárky, no a prostě je týden do Vánoc, takže ano, je 17. protože je týden do Vánoc. Taky vás štve, že není sníh, jakože já jsem neviděla sníh tady v tom našem městě už pekelně dlouho. Jakože takhle nějak na Vánoce prostě nebejvá, jakože potom bejvá, nevím, po novém roce. Moje kroky dál putují do kuchyně. Tak. Pak ještě vitaminky. Proč si to dávám potom, co jsem si vyčistila zuby? Takže dáme si vitaminky. No a přemýšlím, co si udělám k snídani, protože už za chvíli bude oběd. Takže přemýšlím něco sytýho a napadají mě vajíčka, to bychom si mohli udělat. Ty jsem dlouho neměla a mám na ně docela chuť. Tak jo, už jsem se trochu sklidnila. Když jsem se vás ptala na Instagramu, proč mě rádi sledujete, tak prostě v podstatě většina těch odpovědí byla, že rádi jakoby vidíte tu realitu života, že se se mnou jakože dokážete ztotožnit, že prostě jsme ve stejném věku, řešíme stejné problémy a prostě ukazuje reálně. A to mě teda moc potěšilo, že mě takhle vnímáte. Vtipný, že to říkám zrovna ve chvíli, kdy se jdu tady make-upovat kvůli tomu, že jdu natáčet video. Ale ne, já se samozřejmě nestydím natáčet video bez make-upu, teď vidíte to i v mých vlozích, já nějak nemám jako problém nenosit make-up. Já ani make-up vlastně nenosím moc. Někdy jo. Ale teď se vlastně maluju, protože já nevím, chci se cítit dobře, chci se cítit hezky, já mám na to dneska chuť, tak proč by ne, že? Ale jde o tu realitu všedních dní, takže já bych vám chtěla ukázat, čeká mě velký úklid. Já ráda koukám na vlogy, když třeba já sama uklízím, nebo dělám něco takového. A říkala jsem si, že by vás to mohlo jakoby zaujmout v tom smyslu, že třeba když to dělat taky, když třeba taky rádi uklízíte při videích, tak byste mohli vlastně, bychom takhle mohli uklízet spolu a není to taková průda. Já mám docela už chuť na to uklízení, protože jsem to celkem odkládala. Přemýšlím, jestli si dávat na ty velký, no asi jo, ale
Nechci si je zbytečně zanítit, nemusí to roznášet. Že podle mě jakoby dávat si na pupínky make-up nebo korektor je asi to nejhorší, co pro ty pupínky můžete udělat. Nicméně já to dělám i tak a už mi tady dochází korektor. Musím si pořídit nový, tady ten je skvělý, to je ten Catrice Liquid Camouflage. A to asi můj první korektor v životě a jsem s ním moc spokojená. Protože já jsem se jako nikdy moc ani na střední nemalovala. Celkem mě baví ta rutina. Začala jsem se teda malovat víc na výšce, kdy jsem začala sledovat Pauly Beauty a hrozně mě bavily její tutoriály, tak jsem to zkoušela taky. To je jedna věc, ale potom jsem zároveň jakoby na výšce jsem se nemalovala vůbec, že jsem se nedělala ani řasy, ani obočí, takže to jsem potom vypadala úplně jinak, že buď to úplně full face make-up s tím, že jsem jakoby měla prostě fakt jakoby, ten BB cream, korektor, highlighter, bronzer, nevím, právě to obočo, stíny, linku, řasy, chápete, prostě všechno. A nebo jsem neměla vůbec nic, ale že ani řasenku, ani obočí, prostě nic. Takže jako celkem jízda, kdo se mnou strávil první semestr na výšce, tak mě často nemohl poznat, což bylo docela vtipný. Nechala jsem se v jedné místnosti šálu a jakoby někdo psal do skupiny, no našel jsem šálu na někoho z vás a já že jo. Je moje a že budu další den na multimediálním dni nebo dní otevřených dveří na něčem takovém. A on že taky, takže mi ji donese. A šel za nějakou úplně jinou holkou, že má tu šálu a ta holka co? A já, ne, to jsem já. A on, ježiš, promiň, já jsem tě nepoznal. Tak za prvý na té profilovce mám dlouhý vlasy a v prvním semestru jsem se ostříhala na krátko, takže byly vlastně moje začátky YouTube. Ne, to byl už druhý semestr moje začátky YouTube. Nicméně jsem teda taková byla moje jako dráha make-upu. Nevím ani, proč vám to tolik vyprávím. A už mi všechno dochází, jak to jako jsem nic nedokupovala s tím, že se jako přece nemaluju teďkon, když jsem jenom doma. Jenomže maluju, protože někdy prostě si chci cítit dobře, takže nosím věci, které nosím normálně, nejenom takový ty, takovou tu teplákovku na doma. No a chtěla jsem, co jsem tady teda říkala, Daisyko? Jo, už vím, co jsem, ale to jsem říkala snad ještě v koupelně. Že jsem měla takovou krizi, že jsem si říkala, že to nemá smysl natáčet, ani prostě se nějak na Instagramu snažit cokoliv předávat. Znáte to prostě takový to, kdy všechno, co děláte, nemá smysl. Ale mě potom vždycky potěší, sice je to moje rodina, jo, ale nebo kamarádi blízký, ale většinou jakoby mi posílají třeba, že koukají, nebo mi píšou, že koukají, nebo potom mi posílají třeba, když něco vyrábím, nebo dávám nějaký tip, tak mi napíšou, že třeba na to něco koukali, nebo že to něco vyrobili, nebo rozumíte prostě, tak to mě vždycky úplně nabíjí energii. A říkám si, i kdybych to měla dělat prostě pro babičku s dědou, který vím, že koukají, tak to pro ně prostě budu dělat, protože já nevím, mě to prostě baví. Tak a to je výsledek.
krásné dobré ráno. Ono jak je tma a já jsem taková ještě stále v pyžamu, tak to vypadá, že je hrozně brzo, ale není. Je, nebo bylo 8:30, ale teď už je asi víc. No, je 8:40. Momentálně je 8:40 a já jsem si tady přichystala snídaní. Starý dobrý chleba. Mám tady ještě jablíčko a svoji dávku aloe. Ale chtěla jsem říct, že dneska mi má dorazit balíček, tak vám můžu ukázat asi, co mi přišlo. Jinak já jsem právě, že včera pracovala 5 hodin. Šílený. A já prostě pracuji pro e-shop, kde odpovídám na maily a měli jsme tam 9 stran e-mailů a dostala jsem to jenom na 6 stran, takže jsem se odpověděla jen 3 strany. Já když odpovím na něco, tak že odpovím třeba na 10 mailů, tak oni mi na 5 z nich zase odpoví jakoby zpátky, takže tím se to jakoby moc neposune a zase se to jako hromadí, plus že chodí nový zprávy, jakoby nový dotazy. Takže je to šílený před těma Vánocema a říkala jsem si právě, že tomu věnuju jako celý večer, abychom to trochu stáhli. No a stejně jsme to moc nestáhli, takže nevím, dneska budu muset pracovat znova, ale moc mi do toho nechce po tom včerejšku. No takže včera jsem končila chviličku před půlnocí, potom jsem si dávala, jsem si napsala test, který vždycky píšu, musím napsat. No a pak jsem přemýšlela, jestli začít psát asi z angličtiny, ale na to už jsem fakt neměla hlavu. Tak jsem začala stříhat video včerejší, protože jsem ho včera chtěla i vydat maximálně dneska ráno, no ale samozřejmě jsem to nějak nezvládla. Takže to budu stříhat teďkon. Doufám, že se mi to povede se stříhat teďkon za to dopoledne. Dobré ráno, Daisingo. Chceš pod peřinu? Tak pojď. A už je tam. Tak jo. Já vám chci vždycky ukázat třeba, z čeho mám radost, ale nikdy moc nevím, jak to uchopit, když se jedná o nějaký LR produkty, protože já si díky tomu tvořím pasivní příjem, ale neznamená to, že bych dostávala ty produkty zadarmo, nebo tak, takže já vlastně nevím, jak to označit, jestli jako spolupráci, nebo ne. Ale věřte, že cokoliv bych vám doporučovala, tak je to z mý vlastní vůle, protože si zatím stojím, ne z žádného jiného důvodu. Každopádně jsem vám chtěla ukázat, že včera mi došla abeceda nemocí, což je prostě psaný od doktora. Je tam spousta jako informací o nějakých nemocích nebo o nějakých jakoby zdravotních obtížích. Je to tam popsaný vlastně, co to je a co na to pomáhá, jak to jakoby léčit a potom jsou k tomu napsaný jakoby LR produkty, který mají v sobě ty dané látky, které by mohly pomoci. Takže za to já jsem moc ráda, že teď budu trošku chytřejší, protože takhle bylo docela složitý si dohledávat vlastně složení těch výrobků a na co je to dobrý a tak. A takhle je to tam hezky sepsaný, takže to mám radost. A zároveň mi přišel balík, je to obří balík, taky mě stál spoustu peněz, ale to z toho důvodu, že jsem tam nakupovala hodně dárky k Vánoce. Hej, mamka tam něco chtěla kupovat, objednávat, takže si to tady můžeme společně rozbalit. No celý tohle to tak krásně voní. Normálně ani nevím, jako co přesně tam voní, ale voní to božsky. Ukážu vám, jak je to narvaný prostě vším možným. Takže mám takovouhle prostě krabici 5-kilovou. Plnou věcí a popravdě měla bych si číst, jak jsou ty věci velký, protože já myslela, že třeba tady to bude maličký, asi jako tady té velikosti a ono je to veliký, tak to mám radost. Tak jo, tak já vám jenom v rychlosti ukážu, co to je. Mám tady
vlastně pánský sprchový gel jak na tělo, tak na vlasy a na vousy. Mám tady koncentrát z aloe vera, který je dobrý na různý poranění, popáleniny a tak dále. Já to používám jako masku na akné, dávám si ji sem tam na noc, protože potom se dost masní ta pokožka. A je to úplně super, jak je to chladivý, je super to dávat do lednice. A já teda ještě jednu mám, ale ona je to jako dárek zdarma k aloe vera drinking gelu. Jak už jste asi zaregistrovali, tak já právě piju každý ráno aloe vera a moc mi chutná ta brzková příchuť, navíc je doporučovaná docela na akné, nebo jakože hodně lidí, co to používalo, tak jim to pomohlo s akné. Takže to já tady mám právě že dvě, protože to bylo za výhodnou cenu spolu právě s tím koncentrátem. Dál tady mám... Objednala jsem si takovouhle jakoby rukavičku, kterou můžete používat do sprchy nebo na mytí obliče, prostě jakože asi převážně do sprchy. Místo nějaký houbičky, tak já už jsem houbičku neměla, tak jsem si říkala, že si zkusím tady tu rukavici. Protože já se ráda myju rukou, ale to se neumí tak dobře jak houbičkou. Takže zkusím tohle. Dál, co jsem objednala. Objednala jsem zubní pastu z aloe vera, tady to jsem ještě neskoušela, já jsem od nich měla vlastně Microsilver, ta je antibakteriální, tak vyzkouším ještě aloe vera. Ta podle mě voní tak krásně, to voní vlastně tak svěže. Objednala jsem si deodorant, já mám ráda takovou jako kuličku. Jo, nevadí mi prostě takováhle kulička, já moc nemám ráda ty spreje, nebo jako někdy ho použiju. Krém na ruce z aloe vera, protože už mi chyběl krém na ruce. Pak mamka chtěla objednat vánoční dárek někomu, tak to jsem objednávala. Tady ty dva krémy, jeden je denní, druhý je noční. Je to vlastně s Q10 kvenzimem, takže to jsme vlastně chtěli něco takového trošku lepšího. Dál, co tady mám? Mám, a na to jsem se hodně, hodně těšila. Objednala jsem si vlastně aloe vera šampon a aloe vera kondicionér. S tím, že prostě mě nevyhovují šampony z drogerie nebo ze supermarketu. Prostě se mi mastí a mám lupy a nevím co všechno. Už jsem měla jednou šampon od Yves Rocher, ten byl mnohem, mnohem lepší. Navíc mi po něm krásně rostly vlasy, protože byl přírodní. Takže jsem si říkala, že už půjdu víc do přírodních prostě šamponů, než do těch umělých. A jako tady máte zase na prvním místě vlastně gel z aloe vera a na druhém místě vodu. Prostě to jsou ty položky, které tam jsou obsažené nejvíc a jsem z toho nadšená. Jo? Tady máte 45% gel aloe vera, tak doufám, že budu mít krásný zdravý vlásky a taky jsou to veliký ty šampony, takže to mám radost, že to není nějaký maličkej. Navíc právě babička s dědou mi poslali penízky, abych si mohla něco koupit pod stromeček, tak já jsem si vybrala šampon a kondicionér. Telefon. Tak volala mi mamka, kde jsme skončili. Potom tady mám nějaký voňavky. Objednala jsem vlastně, tady tu jsme objednávali mamky kamarádce k narozeninám, má teďka o víkendu. Potom jsem objednávala jednu tátovi. Potom tady mám takovýhle krásný boxík zabalený. Tak, už jsem to rozbalila. A to je balíček pro moji mamču. A je to čistící mléko s 50% gelem aloe vera. Potom tady tonikum na pleť. A v neposlední řadě tahle ta Magic Bubble Mask. A tady tu bych si koupila i sama, ale ona je dost drahá. Tady v tom balíčku to ale vyšlo úplně skvěle. A ta maska vlastně působí tak, že vy si ji dáte na obličej a oni se vám jakoby udělají takový bubliny po celém tom obličeji, no a pak ji spláchnete. Takže taková zábavná maska. Mám řasenku a kajalovou tušku zase pro mamču. Já jsem tady tu řasenku jsem si chtěla objednat taky, ale nakonec jsem ji vzala jenom mamce, protože jí už chyběla řasenka. A vzala jsem jí takovou kajalovou tušku, třeba ji využije.
Teďkon se maluje s nějakou šedou, tak jsem ji objednala ještě hnědou. Tak já jsem nasadila vánoční čepku. Tady to už mám hrozně dlouho. A chtěla jsem začít balit darčeky. Jsem úplně vyřízená, takhle vypadá moje nadílka. Přijde mi stejně, že toho moc nemám a že je to takový, no, letos prostě nemám žádný wow dárek, kdybych prostě se těšila, až budu, až uvidím vlastně reakci toho člověka, až to rozbalí, což mě trošku mrzí. Že tady nemám nějaký úplně jakože wow dárek, tohle vím, že přesně chce a že by to nečekal, nebo chápete něco takového. A můžu vám tady jenom rychle ukázat, jak jsem balila dárečky. My máme s holkama takový, jakože si dáváme prostě dárky, tak já jsem letos zvolila dárek pro každou stejný. To jsou 3 dárečky plus moje kamarádka má miminko, takže to jsem dala takhle do taštičky s Lvým králem, my to obě zbožňujeme. Tak si myslím, že to je hrozně roztomilý obleček. Dál kamarádce jsem ve videu vytvářela tady ty bomby do koupele, tak jsem se rozhodla jí 3 takhle věnovat tam pytlíčku. Dál tady mám pro Daisinku pamlsek, udělala jsem to takhle jakože do obyčejního papíru, kam jsem mě se nakreslila. Tady mám prostě nějaký jako převázaný dáreček, takhle jsem balila nějaký jakoby tuby. Tady jsem dokonce i lepila písmenka, tady jsem psala jméno, tady mám další vlastně taštičku, tady mám vlastně krabičky z loňska, tak jsem je využila znovu, tady mám další prostě takový klasický jako lepený dárky, tady mám boxík z LR-ka, to už takhle přišlo zabalený, tak to je super. Tady jsem vlastně dávala pár věcí do krabičky a tu krabičku jsem ještě zabalila a to je vlastně všechno. Krásné, dobré odpoledne. Já jsem chtěla natáčet hned od rána, ale samozřejmě mi vůbec nevycházel den podle mých představ. Takže jenom takový rychlý story time, nebudu to nějak prodlužovat. Chtěla jsem stávat asi v 8, no vstála jsem v 10 nebo v kolik. Potom jsem zaučovala kamarádku na e-maily, vlastně jak pracuji pro jeden e-shop, mám tam brigádu, tak kamarádka dělala prozatím Facebook a měla jsem mokrý vlasy, potřebovala jsem si je umýt a potom jsem měla jít s jinou kamarádkou ještě nakoupit. Takže jsem si takhle spletla cop, abych to potom měla takový trošku vlnitější. Potom si to rozpustím, až půjdu od to. No a teďkon potřebuju udělat oběd, nebo ohřát oběd a potom potřebuju ještě udělat ten banana bread a dip na chipsy a potom jdu teda k další kamarádce. Tak, jdeme se upít banana bread. Já si tady budu vycházet z kuchařky Cesta k opravdovému jídlu od Evy Ehrenbergerové a Markety Gajdošové. Už jsem tady ten chlebík jednou dělala, měla jsem špaldovou mouku, tentokrát ji nemám, tak použiju normální a prostě nějak si to ještě asi upravím maličko podle sebe.
Teďkon se vrhnu na něco jako farmářský dip, akorát já si ho udělám tak trochu podle sebe. Takže to je úplně skvělý, třeba když se máte rádi načosky nebo nějaký takový chipsy, tak se v tom úplně skvěle namáčej a je to moc dobrý. A kamarádka mi právě poprosila, jestli bych ho nemohla udělat, že jí moc chutnal a že přinese načosky, tak jestli já můžu přinést tohle. Máme totiž s kamarádkou právě takovou jako vánoční shledávačku, přespávačku, protože jsme se hrozně dlouho neviděli, tak se na ně moc těším a jdu rovnou na to, protože moc nestíhám. Už jsem na cestě za holkama s jednou holkou. Čau! Má krásný vánoční svetr, měla jsem si vzít taky vánoční, no. Mám pak čepičku, tak to napravím. A vyrážíme ještě na nákup, ještě jednou, a potom jdeme na tu oslavu. Takže řidičko, řiď. Řídím. Ne, už plhá. Mám tvojí dupu. Dupu. Já mi tak říkáme prostě zadku. Nemám, tak se tomu říká na Slovensku. Dupy. No tak říkají urádi tomu. Tak. Aha. A to bylo jediný kotě, za který už jsme měli danou jakože zálohu od někoho. Takže už plně ve vánoční náladě s vánoční čepičkou rozdáváme dárečky. A už byly moje rozdány a jsou tam ty bomby do koupele, které jsem vytvářela v jiném videu, takže holky ho neviděly, takže super. A no, doufám, že dělají radost dárečky. A tak, nevím, co jiného mám říct, mazněme se tady s koťatama a drbem, no, co jiného. To tam nechám. Na mě tady leží koťátko. Já se stěnky tady vidět a spinka. No, takže se tady tak jako bavíme, smějeme a tak. A teď budu mít copyright za hudbu. Co jsem to dostala? To jsem musela být hodňoučka. Ne, nebyla. Tady mám vzkazy. Hele jo, ty se tady tlevíš. Tady mám čokoládičku na mlsné jazyčky, pro mlsné jazyčky. Tady mám levandulovou sůl do koupele, teď mi to nechce zaostřit. A už, levandule je dobrá proti stresu, tak to já se těším, až si dám vanu ve zkouškovém období. A mám tady krásný, ty zesinky, to kotě je o to opřený. Děkuji, asistence. A mám tady takovouhle kouličku, sněžítko, těžítko, nebo jakkoliv tomu říkáte, s fotečkou. To je krásný. Jsme byli ještě mladé a plné života.
to. A takovýhle krásný růžový papír. Lesklej. Ten jsem taky dostala. Druhý papír už je srolovaný někde v kuličce. A dále tady máme bambusové uhlí, což se může používat na pleť a je to super prý na akné, takže to jsem dost zvědavá. Řekni nám k tomu více. Zatím mi to funguje. Výborně. A je to nechutný takový. Jak se to používá? Ježíš, Niky, nenatečí. Tak moc mluvit nechci. Ale tak já nevím, jak se to používá. No, to je taková, teď je to takový tvrdý, když na to sáhneš, jo, tak to nejde jako zmačknout. Tak to musíš namočit, ona to změkne a je to, fakt to vypadá jak taková houba, ale fakt jako živá houba, je to takový i. I. No a pak prostě, tím se říš obličej. Jasně, no. To je hustý. No, a ono vždycky, když to uschne, tak to stvrdne, takže to pak zase musíš namočit. Aha, jasně. A tak máš napsaný návod. Tak to se hodí. Tak to děkuji. Není za co. A ještě tady mám knížku. Mapa soli a hvězd. To zatím neznám, ale poznáme. A vypadá to zajímavě. Mám to i s věnováním. Tak to se musela být velice hodná dívčina. Já říkala úplně nějakou zlou poznámku, víš, tak jsem to na tebe už automaticky nastřelila. A proč jako já zase? Já nevím. Jo, Nelinka, prosím tě, ta je úplně hodná. Jako já nevím, co děláš. Nelíčem. Krásné pondělí, teď jsem přemýšlela, jaký je den. Já mám za sebou úplně krásný víkend s holkama, já jsem se tam pokoušela něco natáčet, ale moc jsem jako prostě to tam nechtěla rušit tou kamerou. A včera jsem byla celý den úplně omámená, protože jsme šli spát prostě s holkama až ráno. Ale postavili jsme a ozdobili jsme stromeček, tak to mám hroznou radost, to jsem vám taky natáčela nějaký záběry. A teď jsme s mamkou v Chomutově, mamka potřebovala zajít k doktorce a teď jdeme tady něco koupit. Tak mám radost, že jsem zase mezi lidma. Tak už jsme nakoupili, zdrželi jsme se docela dlouho, ale zvládli jsme všechno, co jsme chtěli. Ještě teď jsme v myčce aut a potom ještě vlastně zajdeme do jednoho obchodu, protože ještě neměli v Kauflandu všechno, co jsme chtěli. Takže tak a odpoledne asi budeme dělat vosí hnízda. Mm-hmm. Takže tak. Jsi mě natáčela? Ne. Klasika, ví. Klasika. Tak jsem si zapomněla doma foťák. Ale chtěla jsem říct, že už jsme vlastně se vrátili domů a já teď jdu k taťkovi a tam zase dneska jsem, takhle mám ten kabátek a tady mám tepláky, protože se mi prostě nechtělo se oblíkat takhle na 5 minut cesty. Tak nakonec budu u taťky ještě pít slinecký, takže jdu teď koupit ještě heru a moučkový cukr, co mu chybí.
a jdu mu udělat nějaký cukrový, aby měl ještě nějaký ode mě. On bude ještě nějaký mít, ale říkala jsem si, že mu nějaký upeču. Tak mám tady připravenou mouku, moučkový cukr, vanilkový cukr, kepky v třící párášek, dva žloutky a hru a teď to jdu zpracovat do těsta. Už mám krásně špinavý svetr. Tak, tady to je ta dobrá várka, tady to je ta horší várka, ale to nevadí, konzumenty máme tady. Víď? Jaký to je, Lucí? Dobrutka? Krásné úterý vám všem přeju. No, mám tady takovou vtipnou historku. Včera ještě jsem pekla cukrový u taťky. Zapomněla jsem si vzít fotě, když jsem natáčela na mobil, všechno v pohodě, prostě večer jsem přišla, ještě jsem nějak pracovala. Ráno jsme se zbudili, posnídali jsme Vánočku, taková vánoční atmosféra, prostě všechno hrozně super. A potom jsem šla do vany, vylezu a co jsme nezjistili, chybí nám cukroví. Měli jsme prostě 3 krabice cukroví na okně a byla tam jedna. Pod oknem klacek, takový dlouhý, takže to prostě někdo tahal, nevím. Třeba jim to posloužilo víc než nám. A no, co na to říct? Prostě lidi 2 dny před Vánocema jsou schopní něčeho takového. Tak prostě říkám si, že třeba to fakt potřebovali víc než my. A nebýt z toho smutní. Aspoň jedna ta krabice nám zbyla. Tam je Linecký, takže to s tím byla tak práce, tak aspoň že tak. Ale je to škoda, no. Nevadí, dneska mám v plánu jít za kamarádkou, už tady mám svoje sobí rohy s santovskou čepičkou, už jsem se namalovala a v jednu za ní vyrážím, ona pro mě přijde autem, to poprvé co k ní sednu do auta a musela jsem napsat na Messenger, že s tím souhlasím a beru zodpovědnost na sebe, protože bude řídit, ale to si dělá jenom srandu. Ona je určitě moc šikovná, ještě jsem s ní sice nejela, ale věřím to v to, protože je to šikovná holka. Takže právě jsem u kamarádky, protože jsem tak začala křičet. Co to je za kostičku? Jakou kostičku? Jo. Jo, to jsou efekty! Co to je za kostičku, za bílou kostičku, prostě, ale uznávám, že to vypadá jako nějaká krabice pod skříní. Co to na ty země leží? Jdu natáčet kvůli tebe první TikTok, co mi k tomu řekneš? Děkuju. Já a TikTok nejsme kamarádi a já a tancování nejsme kamarádi, takže co já všechno tady neudělám, no. Ty si myslíš, že jako já to TikTok jako frčím, no nefrčím, že jo, protože nemám kamarády a nikdo to se mnou nechce točit, takže to je můj první oficiální TikTok. Ale slíbal jsem, že to nezveřejním. Hele jo! Ne, bez souhlasu ani ránu, hele. Jo. Podepsaný, kdo chce. Mám já souhlas, abys byla v mém blogu? Jo. Tak jo. Vždycky. Ty vždycky. Tak jo. Jdeme na blicná. A máme rádi Vánoce, jestli jste to nepochopili. Takže na můj TikTok, jo, podcast dol. A jak se jmenuješ na TikToku? Nevím. Ty jsi špatná influencerka. Já se mluvím. Nějaká Klárča tam bude asi. Určitě. Kdo jiný? To wonder.